Nazdar, psychopatě, mám pro vás takové závratné info. Jelikož jsem byl vybrán jako dublér do filmu se Sylvestrem Stallone. Lidi, to mělo být trošičku joke, protože tady mám samozřejmě na palubce baretos, rukavice a tak dále. No nic. Takže lidi, kde se nacházím? Jak si teda vemu kabelku, protože si myslím, abych ji tady nechával. Lidi, to asi jako... Jelikož se nacházím kousíček od jedné vily, které jsou, předpokládám, herci. No, takže pokud se jde za hercema, tak je potřeba samozřejmě mít u sebe patřičný honorář. V podobě klasického vajnosu. Moment, takže vajnos. Následně přemístím do baťohu. Kolik vezmeme? To jsou to teda dvojlitrovky, takže dvě nebo tři. Opakuji, nevím, kolik bude lidí nebo herců ve vile. Předpokládám, že tam bude Vlado. To je docela fakt, ale... Takže, základní pochutina je v baťohu. Takže jdeme. Čekaj, kudy to vezmu? Kudy to vezmu? Cestička je vyšlapaná. No a uvidíme, opakuji, kolik herců objevím. Jak já už jsem tady natáčel, asi teď nevím, jedno, dvě, tři videa. Dokonce naposled si vzpomínám. Hele lidi, sledujte. Slimák. Poslední video bylo apríl. Když jsem přišel za hercema, no a řekl jsem, že mám pro ně práci. A jejich reakce, když se na to video podívejte, přesně jak se jmenovalo, něco na způsob bezdomovci jdou do práce, nebo tak nějak. No a všichni řekli, že do práce nejdou. Pak jsem řekl, dneska je 1. apríl, no a všichni jsme se tomu zasmáli. Ale mělo by to být už tady za chvilku doleva, ale fakt je to už květen, červen, červen, srpen, září, 5 měsíců. Slyším hlasy, ale no, to je nějaká omladina. To je nějaká omladina. Doufám, že neschání herce. Zdar chlapi, nescháníte herce? Ne, nescháníte. Dobrý, tak ani nehledejte, ani nescháníte. Vy jste bezdomovce. Ale vy tady si mladíci. Co? No, chceš něco říct do videa, teď natáčím. Chceš někoho pozdravit? Bonzai, bratr, jsem se natáčel ten parkour. A ještě si mám něco natáčet. Taky sportujete? Tak fotbal, hele, nejste moc vidět, můžete někoho pozdravit, chcete? Ahoj, mami. Vy streamujete? Ne, teď je normální video, natáčím, jdu tady za hercema, víš? Na YouTube to bude, jestli chceš někoho pozdravit. Tak zdar, sportujte a hlavně nechlastejte a... Nebuďte bezdomovci, výborně, kdo to řek?
Napiš si pochvalu. Čau. A nebejte. Počkej, půjdeme tudy. No, takže mladíci, který znají Bonsai Brothers, jsou to ty parkouristi. Ale je tady něco pod tím mostem. Tady taky přebíhávali. No a určitě něco s chlapákama natočím, protože všechno lepší. Jakákoliv činnost, sport nebo jakýkoliv koníček a zájem, než se flákat, chlastat, fetovat. Lidi, to tady trošičku. Doufám, že nehodím zádost. No, je tam nějaká, nevím, co to je, plachta. Takže tohle zbývá, nebo zbývá, no prostě tohle je po bezdomovcích. Kufr, madrace, jo, zase tady asi nějak vyhořelo. Hele, podprsenka. Lidi, kdybyste o to měl někdo zájem, tak tady máte ještě podprsenku. Tohle to nevím, už na to a radši nebudu ani makat. Ale nahoře hrníčky, krémy, opalovací krémy. Fakt, že jo, opalovací krém. Jo, takže vidíte, že bezdomovci se i opalují. Tak já na všechno šáhnu. Je tady nějaká bunda, péřovka nebo peřina spíš. Křesílko. Kabelka, předpokládám, že bude plná peněz, lidi. Takže sledujte. Docela vtipný bych tam fakt našel prachy. Moment. No, takže bohužel, jo, ale myslím si, že docela jako zachovala, takže pokud někdo o ní má zájem, lidi, tak je tady. Zase jsem na to šár. Hele, a kastroly. Příbory. Jo, takže tady, hele, další peřina. Opět přebývali herci. Všude po nich. Tenhle ten bordel není až tak obrovský, ale zase nevíme, co je za těma kopřivama. Tam může být cokoliv. No a na druhé straně nějaká petka. Jo, jinak už jsme tady u té chrudimky. Hele, takže lidi, já dám stopping, protože vila se nachází tímto směrem asi 10 minut chůze, takže za chvilku uvidíte. Jdu sem kousíček od vily. Sledujte. Je to teda ta zelená. No a naposled tam byli, myslím, 3 herci, který jsem si úplně přesně nepředstavil. Gelitkos. Jsou tam hlasy. Co to vezmu? Nic je zezadu. Ale tady je bordelos, ale je to na špitlích. Takže to nevím, kdo to teda se sbíral. Kola, takže tady se opravují kola.
Zdar, chlapi, je tady někdo? Co? Je tady někdo, chlapi? Jo. Tady je? Jo. Zdar. Hele, přivez jsem vám... A... Co? Přivez jsem vám nějaký víno, jestli si dáte. Dáme jídlo. Víno? Nebo byste, chtěli byste jídlo? A já mám teda víno. Víno nechcete? Víno? Já jsem vám přivez prostě jen tak jako, šel jsem kolem, říkám, sem stavím. Dáte si? Dáte si? Kolik vás tady je? Čtyři. Čtyři? Počkej, ale to já nemám, já mám jenom tři a dvojlitrový. Já to jí nepiju. Co? Já to jí nepiju. Já mám celá tolik nepiju. Ty nepiješ tolik? Ne. Ukáž na ten, co ty tady. No, jak jsem tady sám už kecal. Jo, dobrý, pohoda. Můžu tady si dát smál pokecat, nebo dáme nám víno, pokecáme chvilku. Může, může. Jo, ale úplně v klidu, jo, není to nic ve zlým, je to prostě na pohodu. Tak, hele, počkej, já se tady odložím. Jak jsou tady, všechno v pohodě? Daří se v pohodě? Pohoda tady? Jo. Co? Jo, je pohoda. Počkej. Borionová. Hele, neznáte náhodou takovýho Romana? Romane, neznáte takovýho hubenýho? Neznáte, neznáte. Ne, protože on tam byl, on je v té opuštěné budově tam nahoře s tím. Milana taky neznáte, Milana? Jakýho? Jak měl Bohunku a umřela mu asi před týdnem. Ne, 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 ne. Neznáte tu Bohunku? Neznáte, neznáte. Tak počkej, já vám to tady nějak rozdám. Aspoň. Tak, kdo si dá teda, kdo si dá lidi víno? To ale... Napadlo by vás to, aby vám takhle někdo přinesl víno? Tak, ale tebe znám, kámo. Takže to, si dej, dej ale si... Ale to si necháme tohle. Jo? Já mám ještě dvě. Dobrý, tak nám já mám dvě ještě, hele. Co, já jsem teda si myslel, že tady budete jenom tři. Jak jsem tady stavoval, tak jste tady byli ve třech jenom. Počkej, tady ještě dáme, moment. Dáš si taky víno, kámo? Jo, já už schovám taky, protože my máme víno. Jo? Ale to se nestratí, ne? Ne, určitě ne. Tak, a ještě dám teda poslední. Co? Tak a dám tady... Dobrý. Vám třeba, to si nějak rozdělte, nebo to si rozdělíte. Jo, to víš, že rozdělím. Hele, kdybych se třeba stavil, tak byste spíš chtěli i jídlo. Jídlo byste spíš chtěli. Spíš jídlo. Protože já když jako chodím za klapákama, tak každý chce víno. Ne, já jim řeknu jídlo a oni řeknou, jídlo si najdeme v kontejneru a my chceme vždycky mě říkali, že chtějí víno, víš? Takže proto já nosím víno, anebo že chtějí cigarety ještě. Jídlo spíš. Fakt jako jídlo? Všichni jídlo byste chtěli? No víš, že jo. Jo? Jo. Jo, tak to teda vás chválím, protože fakt všichni chtěli jako víno. Jídlo radši. Jo? Dobrý, takže hele, jo a jinak takhle ty vajgly, protože oni chtějí třeba i tabák, jinak se to takhle najdou a pak se to rozbalí, to taky děláte, že jo? No to je ono. To je ono, že jo? Takže najdeš jo. Vajgly, pak to balíš a pak to normálně to, že jo? Tak, tak. Takže... Já magistrátová. Koho? Posledu, já magistrátová. Jo, ty to tady kontroluješ? Jo, všechno. Ale jak se tady hrajete, takže to je jaký pohoda. Dobrý, hele, tak já se nějak stavím a vezmu vám teda to jídlo, to jsem teda nevěděl. A nebo jaký ještě mám oblečení, byste třeba chtěli, mám čistý oblečení. Taky bychom si to pustili. Jo, vemu. Jo, taky, můžu, jo, můžu. Jo. Dobrý, tak já vám takhle stavím se a jo. Určitě, aspoň vám trošku podpořím, jo, ale za chvilku bude zima, aspoň že máte chatičku. Aspoň že tak. Tak, přesně tak. Dobrý, hele, tak se mějte a zdar. Ať se daří. Děkuji. Jo, není zač, není zač. Čau, čau, čau. Díky, není zač. Čau, čau. Slyšeli jste to? Ale lidi, takže já jsem tam úplně s nima nechtěl brutálně rozjíždět spát jim kameru nebo selfie tyč před ksicht. Každopádně jsem s nima samozřejmě navázal kontakt. Můžu říct, že mě překvapilo, že chtěli jídlo. Chtěli jídlo, Vajnos teda si vzali samozřejmě. Byli tam ve čtyřech, ta paní, jak už jsem tam natáčel vlastně to, jak seděl vlevo, jak se tam balil, nebo rozbaloval ty vajgly, pak vlastně ten, jak ležel, a ten vpravo, to je nový herec a tu paní teda neznám. Jinak tam teda seděli, hráli si, ale hele, ty podmínky jste viděli, ale aspoň, že mají teda, nebo že jsou jako chatičce, že jo. Protože třeba Mončus a spol, ty ležej, ten parovod, to je fakt brutus, to je brutus. Ale lidi, takže to je asi tak všechno a já mám prázdnej ruksakos. Jo, to znamená, ale
že... To znamená, že... se půjdu utopit. No ale dneska fakt je to joiky. Já jsem normálně joikman. Mám ještě v autě. Já mám ještě v autě, takže můžu se stavit třeba za Mildou jednomu vemu, protože stejně to je alkoholik. A možná jste viděli to video, jak mu tam ty děti, kterým říkám, nechodí za nima nikdy, v žádném případě, donesli jídlo a tam mě chtěl cigarety a vajnos. Takže vám stupím za kůjze klasicky. Talos. Takže jsem kousek od Mildy, ale uvidíme, jestli tam bude, nebo kdo tam vůbec bude. Jsem tady, jak se ještě mrknu pod most, jak to tady vypadá. No hele, tady ani žádný bordelos extra není, ohniště. Jinak je divný, že ty herci, který jste viděli před chvílej, neznají Bohunku, neznají Milana, neznají ani Romana, protože asi jste viděli ten videosák, jak Mildovi Román nevrátil nebo už nepřines peníze, nepřines ani nákup. Vlastně musím ho jich nespat, lidi. Ty vole, sledujte to. Takže uvidíme, jaká je situace. No nic. To vás už lidi přece nemůže překvapit. Takže co, pálí? Jako vždy. A kočička, tady je furt nějaká kočička, lidi. Zdar, Mildo. Co jsi lek? Ale můžu k tobě. Jdu se zeptat, jak to vypadá s tím Romanem. Jo, tak už se potkal. Ale máš tady nějaký uklizený. Koukám na to. A, povídej. Oh. Hele, uklidil jsi tady, perfekt. No a povídej. Za chviličku se přijdu, mě řek. Hm? Včera se potkal, jo? Jo, ale ještě se neukázal. Aha. Takže... Zabiju. Tam to cíči. Už jsem tam byl. Já nevím, kde je ten bunker. Já to vím, ale říkám, byl jsem tam už dvakrát a měl tam teď nějaký závěs, takže tam asi chodí večír. Jo, je to tam v tom prostoru za dračkou, jo, ale to, jestli chceš, ale mu to je docela teď z ruky, jestli tam chce jít. Asi já nechce, viď? No, ale Mildo, koukám, tady máš víno, já jsem ti vzal jedno víno, tak... Jestli mi ho dáš. To když jsem ti ho vzal, to jasně, že ti ho dám. Ale že tady máš, víš, takže nevím, abys toho neměl moc. Víš co, jestli to zvládneš. Zvládneš? Ale něco novýho ohledně třeba informací té rodiny. Asi nic, víš? Od Bohunky, nic. Dneska měla kremaci. Už měla kremaci ve středu? Počkej, co je dneska? Jsem mi říkala zračka. Neděle. Aha. Nevím, a bylo to jako co, že normálně ne, rozprášení na palouček tam? Mm. To, ne, to, jak to je to nejhlednější úplně, víš? Nějakou svíčku, to svíčku potřebuješ? Takže bys tam, na, aspoň si takhle víno. Ale počkej, ty víš, kde je? Na hřbitově? Nebo smysl jako tady zapálit svíčku? Nebo kde smysl svíčku? Zapálit. Tady byly měšťáci. Normálně zapálili zali svíčku všechno. Zapálili? Mm. Jako za Bohunku? Mm. Ty jo, tak to je dobrý. Tak oni znali, že tady chodili, i ty sociální pracovnice, všechno. Kriminálka tady byla. Kvůli Vladovi, myslíš, jo? No, to už vím. To jsem ti říkal, on byl v tom deňáku, nebo v tom, a že ho odezla sanitka do nemocnice, měl epileptický záchvat. To mě říkala ta paštíka. Jsi byl včera pro věci, já jsem pročistý. Všechno mám tam, ale něco vidíš, ne? No.
Hele, a nejsou třeba někde v nějaký kontejneru nějaký pěkný peřin, nebo něco, že by se spodíval, protože... Máme, tady to zatím to, asi ne. Jo. Dobrý, hele, takže já mi jdu, kdyby něco... No, tak jasný, tak tady to, jste tady spolu byli, že, takže tady ležel vedle tebe takovou dobu. Hele, dobrý, já jdu, kdyby něco, tak prozvoň, jo. Když si teda, jsme teda... Já nemám jí telefon. Nemáš? Rádio, všechno mě sebrali, vole, tady. Kdo? Já to pak já vím. Ti říkám, takové plamenice i byly. Jo, to asi nevěděl, že nemáš ani telefon, já myslím, že máš telefon. Všechno. A telefon taky nemáš? A mám u Mirka. Máš teda? Mám. Dobrý. Takže hele, až budeš mít tak, kdyby no, něco, já tak... Já bych posluval od sebe zítra. No. Máš volno? No, v práci jsem chodil každou noc, no. Nebo a co? Co bys potřeboval? I jsem do špitálu a já potřebuji volnky telefony. Ale mi ho nevydají asi, hele. Oni ho dají jenom rodinným příslušníkům. Myslím, že... Ale můžeme to zkusit, můžeme to zkusit. Mě to prozvání. Zkus to. Ne, s tebou bych máš šel. Máš telefon. S tebou bych šel. Máš telefon u sebe. No. No. Jo, prosím, mě fotky, já potřebuji. Jo, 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 to ti udělám, sorry, já jsem mi to úplně vypadlo. Dobrý, hele, tak já zítra bych se nějak stavil a zkusím tam zajít, ale nevím, hele. Fakt jako si myslím, že nevím, jestli nám to tam jako vydají, protože to je asi fakt těm rozdílným příslušníkům. Hele, Mildo, já jdu, jestli to nějak zaděláš potom. Ať jsem teda nikdo neleze. Poslouchej, no. Ten malý kluk, který byl, no. Si jílo, no, no, no. To je... Ať u tebe, ne? No, jasný, jasný. Jasný. A mě zapošli ty holky, aspoň. Jaký? No, ty dvě, já tady byl ty malý. Ne, to nemůžu těm poslat. Ale jedině se mnou by mohli jít, sami nemůžou. Dobrý, hele, ať tady nebreknu. Mildo, tak zatím čau. Čau, ať čau. Nemáš záč, nemáš záč. Juhu. No. Tak až příště zase půjdu, jo? Vezmu ti. Čau, čau. Normálně lidi, normálně dusno, nevím, co to je za počasí. Vole, takový jako pařlivo. No, takže jste viděli situaci. A to vezmu asi tudy. Jo, protože mám ještě další dneska činnost, lidi. Roman tam teda byl u něj. A hele, nevím, jo, jestli řeší tam nějakých těch 80 korun. Víno tam měl, což jste viděli, skoro plný, takže jsem mu teda ještě jedno dal, když už jsem mohl donést. No a chtěl teda, abych mu poslal ty dvě mladé slečny, nezletilé. Ježiši! Ach, už jsem mohl mít záda, lidi. Fakt jsem mohl mít záda. No, takže to byl od něj, řekl bych, docela dobrý joke, jo. Jelikož jsem říkal už ve 150 milionových videích, děti. Ale fakt si nedělám prdel. Nedělám si prdelos. Nechoďte za. Ale takže to je asi tak všechno. Mějte se a klasicky drbejte. No, takže lidi. Už jsem ve vozidle, dám si klasický Vajnov. Kdy teda ještě zápletka s Mončou stále trvá. A zítra mají se sociálními pracovnicemi na Gindu a prostě konečně měla být, nebo mít nějaký papír, protože lidi, jak znáte Monču, ta nikdy nelže. Hele, sám jsem na to zvědavý, jak to bude nebo nebude. Hele, takže já už to ukončuju úplně klasicky a jebejte.